Vítám se dneska, tady máme tady tuhle krásnou myš, prohráli jsme u rivalců 55 win streaku, což mě docela nasralo, takže jsem urval z drátu a dneska budeme rozbít. A bude hodně, jakože prostě, no to taky, ale bude hodně dílů, protože na jeden to nedáme a já teda jdu začínat, takže jo. Podrž. Já to jdu točit. Natačíš? Jo. Natačíš zem, vole. Jako tebe mám aj točit. Jo, ok, no. Jo. Tak já to teda udělám něco akci. Ok. Tak jo, teď ty. To je grafika na piču. To je grafika na piču. To je grafika na piču. Je, bože. No, dobrý. Jinak sorry za ty zprostý slova, to si asi trošku slumte pak, když tak. To je jako, sorry. Tak pojď. Že, počkej. Lagia kráva. Lagia piča. Pojď. Ok. Ty pičo, to je celý. Ty vole, mrdlo mě to ten drát. Fakt? Jo, ale čo? Tak na tady máš kameru. Kameramana tady. Pičo, hej. No, to je pohodě. Jo. Vidíš. Jdeš? Tady to je rozbitý. To je bitch it's gay, vole. To je honaby foby. To je honaby foby. Ty debil. Jdem k tomu blíž, vole. Já mám jinak Nike 360. Cože? Mám extra dobrý Nike. Tak na. Nice. OK, tak teď já. Co by tomu mohlo něco udělat, jako kdybys na to dopl. Jakože to jsem právě teď chtěl udělat. To do píči. Můžu? Jo. Tak to mrtný někam do píči třeba tam. No tak tady máš kameru. Oh shit, bro. Já to vemu tady za to a udělám prostě. Jo, anebo kámo, ti můžeš do toho prostě stoupnout a to se rozbije, vole, hned zase, jako. Au, ty vole, Ty píčo. To je odolný jak svině. to je super droku. Ne, asi. Fule. Smr. Kamo. Au. Ty vole, to je odolný, jak vole, to je z netherite'u vyrobený. Prostě. S cobblestone. A tak na to se stoupnu. Dupnu. Počkej. Mrtnostím. A. To je odolný jak píšo, to je z bedrocku, vole. Že jo, to je z netherite. Minecraft, vole. To je vole Minecraft in real life. Ne, asi, Takže vole. poslední mrknutí já. Jo. Doufám, že to Tak stihneme. bude další part a bude Ede, takže paní. Bude part aspoň do trojky. Bylo, Je velký hovno. ano. No, tak už máme, Chutí. jako už to nestíne, že máme 10 sekund. Takže jdeme na to. Ještě to mrdní o zem. Tak jo, Jo. jdeme na další. A uvidíme se u partu 2, takže zdar.